co říct, Real Tour je pro mě dovolená, která mě umožňuje poznávat nové lidi, nová místa. Zúčastnila jsem se jí 3x. A je to fajn. Real Tour pro mě není náročná, je to pro mě odpočinek a spíš příprava k dalším závodům. Jelikož jsem se účastnila extrémně překážkových závodů, to bych řekla, že je malinko náročnější, ultra závody jsou malinko náročnější, tak Real Tour je nejnáročnější asi jako v tom, že se nevyspíte. Určitě, co potřebujete, spacák, karimatku, pevnou obuv, dobrou náladu, nějaké sportovní věci. Bylo to opravdu nenáročná dovolená, kde toho moc nepotřebujete a spoustu toho zažijete. Co se týče přípravy, stačí 30 minut denně, každý den, pravidelná strava, jednou týdně vyjít nějaký kopec a hurá na Real Tour! Těším se na vás a hlavně tu pevnou obuv! Cesta do dobrodružství, poznání nových lidí, nových míst. Letos se určitě chystám, už jsem přihlášená, snad si ženu i tým. Thank you.